Automobilka Škoda Auto otevřela v Mladé Boleslavi moderní, robotizovanou a nejvíce ekologickou lakovnu v Evropě. Ta se rozkládá na ploše 25 094 metrů čtverečních, což odpovídá rozloze tří fotbalových hřišť. Objem budovy se zase rovná objemu vody ve 265 olympijských bazénech. Zanedbatelná není ani výška stavby. Ta dosahuje 35 metrů a je tak největší budovou v závodu mladoboleslavské automobilky. Do budovy nové lakovny investovala Škoda Auto 214,5 milionů euro. K tomu vytvoří 650 nových pracovních míst. Mnohé pracovní úkony přebírají roboti. Velké množství pracovních kroků tak nahradí svojí prací 66 robotů. Škoda Auto předpokládá, že celková kapacita lakování se zvýší o 168 tisíc karosérií na 812 tisíc automobilů ročně. Technologickou vymožeností lakovny je i plně automatický dopravníkový systém pro jednotlivé karosérie během přepravy a aplikace základního laku. Díky dopravníkovému systému je možné nastavit procesní parametry individuálně pro každý vůz. Důležitým parametrem nové lakovny je rovněž i nízká spotřeba energie. Michal Kvapil, Tývka.cz.